Tak Miloši, dneska zápas, kdy to bylo v takovém podobném duchu jako včera, aspoň teda po herní stránce, ale body dneska nejsou, tak v čem byl Přerov lepší? Tam nám utek začátek, nám dali tři góly, takový nešťastný pro nás. A pak si myslím, že od té doby jsme byli lepší. To bylo všechno. No. Tobě rozhodčí neuznal gól, co se tam stalo? Já si myslím, že tam pískal zbytečně rychle, tam on puk tam měl pod sebou, i ten rozhodčí, který vlastně to uznal ze začátku, tak byl jakoby za tou bránou, to viděl, pak se dohodli, že nebyl, to už je jejich rozhodnutí. Ovlivnilo to podle tebe zápas, nebo spíš jste neměli dohánět tu ztrátu až na konci? Tak on naštěstí chvilku potom ještě dal Réďa góla, takže nevím, jestli to nějak ovlivnilo zápas, to nevím. Na konci dobrá příležitost, přesilovka 5-3, respektive 6, když potom šel kopr z brány, tak co tam chybělo k tomu vyrovnat to při takhle dobrý šanci? Tam, nevím, no tam jsme to nesehráli zase až tak špatně, ten golman zachytal celkem dobře, tam jsme čekali, kde to z něj vypadlo, nebo vypadne, bohužel to všechno pochytal, no. Teď ještě k tobě samotnému, ty jsi se vrátil do Kladna z Litvínova. Jaký je ten návrat, jak se zatím cítíš? Tak jak jsem dlouho nehrál, tak je to takový nezvyk, ale pomalu se do toho dostávám. Já si myslím, že to zase není tak hrozný, ale je spíš si zvyknu na to užší hřiště. No. Ale to mě se to líbí, to užší hřiště, to je jenom pár tréninků, pár zápasů a bude to dobrý. A vlastně vůbec poprvé hraješ s bráchou a ještě s tátou v jednom týmu, tak zatím jak jsi takhle spokojený s touhle rodinou, s rodinným Kladnem takhle v jednom týmu? Já to nějak nevnímám tady to, ale si myslím, že oni, my to máme trošku jinak tohle.